Právě v těchto místech začala kariéra Jakuba Kresy, jednoho z nejvýznamnějších matematiků středověku. Narodil se sice ve Smrždicích u Prostějova, ale zde v těchto místech se ve středověku nacházel komplex jezuitských budov, jejich součástí byla i škola. Dnes se jedná například o ulici Mozartova nebo Beethovenova. Touto školou pak prošla celá řada výjimečných talentů tehdejší doby. Jakub Kresa, ten se věnoval především matematice, ale měl také obrovský talent na jazyky. Dokonce se říká, že jich uměl až 11. Právě z toho důvodu se v roce 1686 vydal do španělského Madridu a Cádizu vyučovat matematiku. Byl velmi oblíbeným a dokonce získal přezdívku Euklides Západu. Když vypukla španělská válka o dědictví, vrátil se zpět na Moravu a těsně před svou smrtí rozpracoval velmi zajímavou učebnici o algebře, která se potom stala součástí výuky na středověkých školách. I když je Jakub Kresa zřejmě jedním z mála vědců českého původu, o kterém se píše v evropských dějinách matematiky, alespoň do poloviny 18. století, v Brně po něm zůstala jedna jediná památka. A to je místo jeho posledního odpočinku v kryptě kostela Nanebevstoupení Panny Marie tady za mnou.